Pojď, pojď na svoje šoldo, pojď na zpátky. Dobře, jedem. Sakryš, dobrý to bylo. Ale... Já tomu dává, ty vole, za to. Václavě, ty jsi nás vlastní. Já nebyl pojďme! Tady. Dobrý, v klidu. Otoč, otoč. Nastal, sakra. Tak. Dobře, Zdenku. Není hezky, moc hezky. Tady je vole. No, teda. Dobře, dobře. Hezky, Jari. Musíš víc křičet. Pro tebe to by bolelo. Já se křičel za něj. Pepka to bylo, protože jak už dám na nohu. No on má cipror. Jsou moji kluci, tak mám silná solucí. Dobře, Vojto. Žádný prdlání. Ježíš, pane! To má ty ruce jak hobotnica. To je ono, žádný. Pojď, Pepi, pojď, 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 pojď do něj. Dobrý, pojď, jde si zo. Pojď na něj. No, no, vidíš to. To je červená. Je to tak. A jste nás nežlutou, tak co? Šišmará, to měl být gól tohle. No, to je penalta, ale kdo to dá teď, no. Ale pro nás, to je kvůli nám. To je pro diváky. Chceme co vidět. Divadlo, jo? Bylo to drahý. To se jako to zastí. Už mě to zvedlo. Máme celé, co to jsou fotbalisti aspoň. Šahal si, šahal si. Dobře, Pepi. Dobře, Pepi, pěkně. Hrajte, hrajte. Jasný, přesně dá. Kde? Volá to pryč? Pryč! Pojď, pojď. Ještě. Dobrý, v kino. Pojď, Pavlíko! Hoši, to je brej, dva na jedno! Čtyři na jedno, ty vole! Luci, to je škody! Pašku, zavři si!
Znáš vůbec barvy? Ten modrý stál na lajně. Lapče teda. To by to uteklo, viď? Máš malý rozptyl. Žiž. Kde si doberou? Dobře. Hoši, hrajte, hrajte, hrajte. Dobrý. Kam to si kopil, jaký?